Nemůžete se rozhodnout, jestli si pořídit byt ve městě nebo dům mimo město? Navrhuji kompromis. Dům ve městě s dosahem veškerých služeb. Dům s atypickou dispozicí, který nabídne 7 místností, 2 kuchyně, 3 koupelny, saunu a garáž, vás přivítá na pomezí Ostravy, Poruby a Svinova. Dům je naprosto ideální pro velkou rodinu, se kterou se můžete každý večer setkávat u rodinného krbu. A to doslova. Krb je hlavní dominantou obývacího pokoje, který je propojen s jídelní částí a kuchyní. Z obývacího pokoje můžete vstoupit do prosklené a slunné zimní zahrady, na které můžete chytat sluneční paprsky během zimních dnů. Dům je celopodsklepený a nabízí prostor k vytvoření domácího wellness. Disponuje saunou, koupelnou a v samostatném pokoji je možnost vytvořit si domácí posilovnu, případně relaxační místnost z lehátky. Dům se nachází v naprosto strategickém místě. Do Lidlu to máte 2 minuty, do Teska 4 minuty a do Kauflandu 5 minut. V dosahu je vše. Obchody, sportoviště, krytý bazén, zdravotní služby, školy, školky. Prostě vše, na co si vzpomenete. Dovedete si představit, že naplno využijete potenciál tohoto domu? Tak už na nic nečekejte a ozvěte se mi. Telefon a e-mail najdete níže. Budu se na vás těšit.